Asfalta. Celý asfalt. Pak nevím, kudy jak, no, jinudy. V tomhletom kazařským masakru to nemá cenu. V roce 1933 se africké pevniny poprvé dotkla kola 3 maličkých automobilů z Československa. Začala expedice Aerospexor. Písečnými přesypy se probojovala hluboko do nitra Sahary k zapomenutým pevnostem uprostřed ničeho. Za volantem jednoho z vozů seděl František Alexander Elstner, nejslavnější český motonomád 30. let. Novinář, skaut a pokořitel četných rekordů. Ne nadarmo se mu říkalo lovec kilometrů. Nebál se dalekých cest a navíc je uměl dobře prodat. Zastavil ho až únorový převrat v roce 1948. Jeho jméno tak skoro nikdo nezná. Dá se navázat na duch tehdejších dobrodružství? Vědomě si odepřít moderní techniku a uskutečnit velkou cestu malým autem? Posádka expedice Transtrabant se to rozhodla zkusit. Legendy zapomenutých československých výprav si to zaslouží. Jak už vyplývá z názvu, expedice vyrazí autem, které odpovídá parametrům Elstnerova Aera Minor, Trabantem. Proklínanou i obdivovanou legendou východu, které se většina majitelů ráda zbavila, ale žádný jí nikdy neupřel houževnatost. Sériové kombi 601 prošlo jen generálkou a několika malými úpravami. Tam a zase zpátky. Takový je plán. Rychle přes Evropu. Slovensko, Maďarsko, Srbsko a Bulharsko. V Turecku do Asie a pak už vysněný Írán, Turkmenistán, zaváté trasy, hedvábné stezky v Uzbekistánu a Kazachstánu.